believed that Sargeras could be stopped. Vítám vás lidi u nového a poměrně krátkého dílu, ve kterém bych chtěl dát menší vyjádření k tomu, co se odehrálo v nejnovějším cinematiku, který se momentálně objevil ve WoWku a ukazuje smrt Kill Jadena a následně... Co je? Honza už natočil video před dvěma dnama, jdeš pozdě, na sersi. Cože, Honzaj? Ha, počkat, na to se podívám. Tak, tinky. Zdravím lidi, já jsem Honza, hraju WoWko od Vanilly a dnes si řekneme něco o novým vydaném cinematiku na konec raidu Tomb of Sargeras. Kill Jadena Argus, který se sem dostal obřím portálem, který byl Illyrianem již zmiňovaným artefaktem vyvolán. Podobně podle toho a zaměrat se na základě toho, aby mohl si zamezit prácu, na základě toho, keď má možnosti, by mohl pracovat nadále. A co byste Laci mu porazili, teda Laci Strajkovi? Zdravím lidi, já jsem Mitch, hraji WoWko od Burning Crusade a v dnešní epizodě se podíváme na nový cinematik, který nám byl ukázán před třema dny a ukazuje smrt Kill Jadena poté, co ho porazíme na jeho vlastní lodi. Předtím ale než se do čehokoliv vrhnem, chtěl bych varovat, že tohle video bude obsahovat spoilery a pokud byste náhodou tenhle cinematik chtěli vidět přímo ve hře, tak doporučuji vypnout tohle video a prostě se na něj nedívat. Pokud vám ale menší spoiler nevadí, pojďme se podívat na samotný cinematik. Fates are now one. Argus will be your tomb. At least we will have died fighting. Our war isn't over yet. Not while we hold the key to all worlds. Take us home! I was always envious of you. Your gift, your faith, your vision. I never believed Sargeras could be stopped. Perhaps you will prove me wrong. Everyone, get ready! Is everyone all right? What have you done? Sometimes the hand of fate must be forced. Jak jste mohli vidět, Kill Jaden byl poražen na jeho vlastní lodi, která cestovala od Azerothu na Argus a proto se rozhodl, že jedinou možnost jak zabít Khadgara, Illidana, Velena a taktéž všechny ostatní na palubě by bylo tak, že by lodí narazil přímo do planety. Tohle se mu samozřejmě nepodaří, když si Illidan uvědomí, že má stále v kapsi Sargerajský klíč neboli Sargerite Keystone. A proto udělá prakticky stejnou věc, kterou udělal Gul'dan na vrcholku Nightholdu, když roztrhal dvě reality, aby vytvořil interdimenzionální most, za pomocí kterého se můžou dostat na Azeroth, kam je měl právě dostat Khadgar. Khadgar společně s jeho kluzly nyní dosáhnou na Azeroth a proto vytvoří masivní teleport neboli mass teleport, za jehož pomocí všechny transportuje zpátky na svou planetu. Mezitím se samozřejmě odehrává trošičku smutné rozloučení Kill Jadena a Velena, kteří se vydali na svoji vlastní cestu již 10 000 let zpět a každý bojoval za to, v co věřil. Když se ale Khadgarovi podaří všechny teleportovat do Azuny, uvědomí si, že je něco v obloze. Všichni proto pohlédnou nahoru jenom, aby spatřili Argus samotný.
Nyní, tohle je jediná velká věc, na kterou bych chtěl upozornit, protože všechno ostatní se vysvětluje samo. A především proto, že Honzai a taky spousta dalších lidí se pletou v tom, co se vlastně stalo. Nyní, jaký je tedy problém? Jsme to my, kteří cestovali k Argusu, anebo to Argus, který cestoval k nám? A odpověď je, že ani jedno. Pokud jste tedy hráli za lovce démonů a získávali Sargerajský klíč pro Illidana z planety, která se jmenuje Mardum, a nebo jste jednoduše četli novelu od Williama Kinga, která se jmenuje Illidan, tak nejspíš víte, že Sargerajský klíč není teleportovací zařízení anebo něco takového, ale naopak je to krystal, jehož účelem je roztrhat realitu a dostat se z jedné planety na druhou. Tohle znamená, že Illidan vytvořil jednoduše masivní portál, který tvoří interdimenzionální portál do Twisting Netheru, na místo, kde se nachází právě Argus. Problém samozřejmě je, že asi nikdo neví, jak zničit tenhle portál a že se může nacházet okolo celé planety. Bohužel tohle ještě nevíme, jelikož podle cinematiku jsme sice mohli vidět, jak se portál stále rozšiřuje, a nemohli jsme vidět, že by to obklopilo celou planetu. I kdyby se ale tak stalo, celý Azeroth je obklopený masivním portálem, takže kdokoliv, kdo by chtěl vyletět, dalo by se říct, do vesmíru, tak by poté letěl k Argusu. Ale to neznamená, že Argus je u Azerothu samotného, protože kdyby náhodou se někomu podařilo roztříštit tohle spojení, tak by tyhle planety byly opět vzdálené miliony kilometrů. A to bysme měli všechno k tomuhle portálu, aspoň doufám, že jste tomu rozuměli. Nyní, co to znamená pro Azeroth? No, podle obličeje Khadgara, který říkal, what the fuck mate, to znamená ještě více a více démonů, což musí být jako nebe pro samotného Illidana, takže proč ne? Ale taktéž to může znamenat více věcí, jako třeba armádu světla, Sargera se samotného, jelikož nyní má vytvořený masivní portál, za jehož pomocí by klidně mohl nejspíše projít, což byl vlastně účel všech démonů a taktéž královny Ašary před válkou prastarých, a ještě spoustu a spoustu netršardů. Tohle bychom už ale měli všechno pro dnešní video, jelikož zbytek cinematiku se vysvětluje sám. A kdybyste náhodou měli jakékoliv otázky, tak mi to napište do komentářů. A pokud budu mít dostatek času, tak vám rád všem odpovím. Pro dnešek je to ale vše a můžeme se vrhnout na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like, a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike a napsat do komentářů, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím.